Takže ústřední kontrolní a zkušební ústav zemědělský je ze zákona zodpovědný i za registraci odrůd a za ověřování vlastností registrovaných odrůd. V rámci prezentace na Bočanech si UKZUS připravil prezentaci odrůdových pokusů vybraných registrovaných odrůd ječmene ozimého, žita ozimého, pšenice ozimé, tritikále ozimého a bramboru. V rámci těchto pokusů užitné hodnoty se hodnotí významné hospodářské vlastnosti jednotlivých odrůd, jako je výnos, odolnost chorobám a škůdcům, kvalitativní parametry, které slouží jako významný zdroj nezávislých a objektivních informací pro pěstitelskou praxi a pro zpracovatele. Jsou zde umístěny perspektivní odrůdy zmíněných plodin a další části prezentace UKZUSu jsou ukázka vybraných plodin, které jsou zařazeny, jejichž druhy jsou zařazeny do greeningu. V rámci pokusů, které jsou zde umístěny, je zde zahrnut sortiment odrůd zkoušených pro seznam doporučených odrůd. U vybraných důležitých významných hospodářských druhů mohou být odrůdy po registraci zkoušeny další 1 až 2 roky a je u nich pravidelně vydáván seznam doporučených odrůd, což je další významný zdroj nezávislých objektivních informací pro zemědělskou praxi. Pokusné parcely, které jsou na výstavě v Nabočanech, jsou zde hnojeny alternativními hnojivy a jsou to povětšinou odpady. Jsou to v letošním případě granulované organické hnojivo, jsou to popele, které vznikají spalováním slámy, masokostní moučka je zde hnojeno digestátem, což je velmi pohotový zdroj dusíku. No a dále jsou to odpady z výroby klihu, takzvané klihovky. Rovněž je to pohotový zdroj dusíku až 14%. No a vermikompost je potom posledním zde zastoupeným hnojivem. Takže rozdíl na těch pokusných parcelách v případě maku a ječmene je evidentní. Kompost je dostatečně vyvinutý. Ta hladina organického dusíku je patrná na první pohled a rostliny jsou vývojově podstatně dál oproti ostatním kombinacím.